Diamantová pírka pro Málku. Sluníčko se vyhouplo nad střechu arcibiskupského zámku už několikrát a Málka se stále nepřidávala k bílému tanci. Roztržený střevíček smutně zasunutý pod postýlkou čekal a čekal. Kdy už s námi půjdeš vítat, ranní sluníčko, Málko? Nožičku už máš přece zahojenou, nebo ne? Ptali se obě víly, ale ta třetí se k tanci příliš nechystala. Mám roztržený střevíček, odvětila a smutně vzdychla. Co teď? Kdo pomůže spravit starý nebo ušít nový? A Málka se zamyslela a vzpomněla si na moudrou Sojku z Pavího dvora. Bez meškání se za ní rozběhla. Sojko, Sojko, volala malá víla a mezi všemi husami, krůtami, bažanty, holuby, jinými opeřenci způsobila značný rozruch. Ale Sojka nikde. Co se děje, co se děje? Vykřikovala nenechavá straka na celou zahradu a pečlivě se zadívala na stříbrný odlesk ve bílých vlasech. Moudrý havran přiletěl blíž ke zdobnému zábradlí, přes které nakukovala zvědavá bílý očka. Co tady hledáš, Amálko? Proč voláš Sojku? Strýčku havrane, potřebuju poradit. Málka si roztrhla střevíček a nemůže každé ráno tančit před pompejskou kolonádou. Nemůže s náma vítat sluníčko a rozdávat radost. Zelený skřítek jí ošetřil nožku, ale kdo spraví střevíček? Kdo a čím spraví střevíček utkaný z pavoučího vlákna tak, aby křehkou vílí nožku při tanci netlačil a nebolel? A proč nemůže Málka tancovat bosá? Vždyť je to přece víla, ptal se havran a zobákem si uhlazoval černá pírka. Už je to dávno, strýčku havrane, co mohli víly v podzámecké zahradě tancovat bosé. Na všech cestičkách, na louce i pod strom je spousta střepů, které tam zůstaly po lidech. Rozbité sklenice, láhve, plechovky ubližují nožkám podzámeckých víl. Proto musíme tančit ve střevíčcích. Havran se dlouze zamyslel, podíval se na Amálku a souhlasně pokýval moudrou hlavou. Tak, to musíme Málce pomoci. Tak, přidalo se hejno hus, krůt a pár bažantů, kteří rozhovoru maličko nezdvořivě naslouchali. A najednou přiletěl blíž holoubek s diamantovými pírky. Posadil se na rantlík zábradlí Pavího dvora, jenom kousek od Amálky a řekl: Vezmi si pro Málčin střevíček moje diamantová pírka, kterými střevíček opravíš, jsou heboučká a jemná a Málku při tanci nebudou tlačit ani bolet. A Málka radostně zatleskala ručkama a s obrovskou vděčností se usmála na holoubka. To jsi moc hodný, že nám chceš pomoci, ale jak ta pírka dostanu? Musíš mi je vytrhnout, řekl holoubek a maličko se zachvěl, jako by zimou, a snesl se za Amálkou k zemi. No to přece nemůžu, holoubku, bude tě to bolet. Vyděsila se Amálka, ale moudrý havran, který stále postával poblíž, se sám nabídl, že pírka vytrhne. Dlouhým zobákem zajel do diamantových peříček a 1, 2, 3, pírka byla v Amálčině dlani. Holoubek se na Amálku usmál, v očích se mu maličko zalesklo, zamával křídly a odletěl. Havran s Amálkou donesli diamantová pírka pod platany a společně opravili Málčin střevíček. Ta celá šťastná opravený střevíček vystlaný holubými pírky nazula a vyběhla na louku plnou rozkvetlých sasanek. Tančila pro Amálku, pro havrana, ale hlavně pro holoubka s diamantovým peřím, kterému chyběla 3 pírka.